říká můj starý dobrý přítel. Co Adam neuvidí, tomu neublíží. Takže já si myslím, že můžeme jít na to, ale nevím, jestli mi to budete věřit, ale já budu takhle vlastně schovaný tady takhle pod tím a Adama prostě šťouhnu takovou dlouhou selfietičku a on se probudí a potom bych na něj měl vybavnout, takže já myslím, že můžeme jít na to. Tak jo, teď tady šteluju kameru a já si myslím, že na to můžeme jít, takže jdem na to. Jak je ještě spát? To asi je. Jo! Jsi blbej. Takže jo lidi, pregná, nebo se nám věří. Takže pregná, nebo se nám věří. A já to jdu ukončit a čau.